Tím... Počkej, už to mám. Super. Zastočí, vy, že točí. To jsme zeptal. Takže oni to neřeknou, že točej, a já vždycky. Ty mám ještě zeptat. A stojím jak idiot. Ale u klubičku se ptám, jestli to točí. Baby boy. Jo, baby boy. Ale ty je dobré. To je prostě dobrá nálada. Musíme rychle, dokud Martin drží myšlenku a přeci jenom dozvěděl se dneska, že je nejstarší z celé skupiny, která je tady ve studiu. To je fantastická informace, moc za ní děkuju a teď mi to zlepšilo den. Tak aby jsi na tu myšlenku nezapomněl, víš? Jasně, to je jasný. Takže děkuju, že jsi to připomněl. Martin má narozeniny. Ano. A co jsi chtěl teda říct takhle závěrem, protože už jdeme do finále. No takhle, já myslím, že jako všechno už bylo v podstatě řečený. Takže bych chtěl poděkovat celý tady diskopartičce, vám dvěma. Paruce i Románkovi, že mě na chvilku propůjčili svůj vysílací čas. Samozřejmě potom ty 200 to... Jo. Mně se totiž, Martine, hrozně moc líbilo, jak Marča říkala. No tak mohl bys někoho pozdravit, něco někomu říct. Kolik hodin, že to vysíláš, diskopříběh? 5 hodin. To tam nestihneš, jo? To nestihnu. To je málo času, to se vůbec nedá, se v podstatě ani nerozjedu. Po 18 hodin to nastartuju a najednou 11. Dneska to bude Asombroso večer. Dneska tam bude Osmany Lafita, takže bych vlastně chtěl všechny posluchače poprosit, aby byli trošku schovývaví. Protože já tam asi některé věci budu muset i překládat. Protože Osman vlastně čím díl je v České republice, tím míň umí česky. Takže s ním, jako i když jsem třeba telefonoval, bylo to trošku komplikované. Takže se připravte, že to bude prostě, ale bude to mejdan, jako vždycky, dáme si plno 90 a milénia, to je důležitý. Že? No a co pozdravit tvé teda, tvé rodině nebo komukoli, jak Barča nahrála? No taky, samozřejmě, že bych chtěl pozdravit třeba a poděkovat svojí ženě za to, že, mnou, že to se mnou, dáš tam nějaký detam romantický? Tak, a teď můžu. Dámy a pánové, milé kysáci, strašně rád bych na tomto místě poděkoval také své ženě, která to se mnou vydržela tak dlouho. Děkuju. Bez počet hodin, minut, dní, nocí, hlavně nocí. Ty byly mnou kdy bezesné, ale to sem nepatří, to už je jiná pohádka, na jiný čas. Děkuji ti, miláčku, že jsi to se mnou tak dlouho vydržela a děkuji ti taky za to, že neustále utrácíš dost peněz a tím mě vlastně v podstatě pořád udržuješ v určité mladosti. Kondici. Udržuješ mě ve finanční kondici a nutíš mě, abych pořád pracoval a tím byl pořád mladý a krásný. A samozřejmě spolehlivý manžel. To je hezké. Takže děkuju, miláčku. Dnes, Martine, budete mít u večeře, protože jsi dostal spoustu dárků od svých přátel. Až budete dnes u večeře s celou tvou rodinou, tak budete taky používat věty, které se dají říct u večeře a zároveň při sexu? Jako myslíš, dal bych se ještě? Tam se toho vejde. Myslím, že Martin řekl dneska večer i jeho žena, dneska toho bylo požehnání. Děkuju, díky moc. My taky.